Na jedné z mých nedávných cest jsem našel něco naprosto hrozného. Nedalo se to popsat jinak než surový masakr. Těla, krev a známky souboje. A podle toho, jak to vypadalo, to byly kanibalové, které někdo odpravil z tohoto světa. V okolí se potulovalo dost band, které tohle mohly mít na svědomí, ale co mě zaujalo mnohem více, kanibalové? No to by byl přece perfektní cíl pro nějakého asasína. Kde jinde uplatnit mé nové schopnosti, než ve zastavení takovéhle hrůzy? Takže dámy a pánové, to je to, co dneska budeme dělat. Vydáme se na lov kanibalů. A úkol? To nebyl vůbec náročný. Našel jsem je skoro okamžitě. Početné bandě běželi polonazí, Bůh ví kam. Ale já jsem jim byl v stopách. Potřeboval jsem zjistit, kde bydlí. Totiž, abyste rozuměli, kanibalové jsou zhouba tohoto světa. Hrůza, co horšího můžeš udělat, než být kanibalem? Dobře, pár věcí asi ano. Dělat nějaké fake Fortnite videa, jak získat V-Bucks. Asi jo. Ale jestli můžu někoho okrást, zranit nebo jinak poškodit, tak to si myslím, že bude tahle banda. Takže jsem se je vydal stopovat. Nicméně, než jsem se nadál, našel jsem další skupinku kanibalů. Probíhal tady litý boj, očividně je nikdo neměl v lásce, anebo oni neměli nikoho v lásce. A neustále přicházelo více a více bojovníků. Někde od tama. Ok. Půjdeme se tam podívat. A našel jsem spoustu zajímavých míst. Spoustu dalších soubojů. Ale domovinu kanibalů jsem najít prostě nemohl. Chvíli se dokonce zdálo, že našli oni mě. Ale na moje otázky, kde domov tvůj, se mi žádné odpovědi nedostalo. Podařilo se mi najít ruinu něčeho starého. Nebyl jsem si jistý, jestli to byl satelit, budova nebo nějaký palác. A rozhodně jsem nečekal, že tam najdu Power Core. Což je pradávná technologie, která poháněla něco s cenou 3000 a váhou 1 kilo. Tohle místo, ať bylo kdysi dávno cokoliv, bylo něco velmi, velmi důležitého. Koukej na to, máme tady Skeleton Repairky, to je další. 4000 peněz. A ti prokletí kanibalové pořád chodili kolem. A popravdě řečeno, nejenom oni. Byl jsem si jistý, že všemu, co tady žije a dýchá, se musím vyhnout. A zatímco pan Jafar zkoumal a zkoumal. Ale pozor, nejen tak nějaké základní technologie, my jsme nyní měli Research Bench Level 2. A díky tomu jsme se mohli dostat k Lockpick Training 2, Better Training Demis, Assassiny, všechny tyhle věci. Spousta knížek, spousta researche, spousta práce, které samozřejmě financoval výlet tady pana Ice. Takže najít ty kanibaly bylo potřeba. A bylo to místo velmi, velmi divné. Tohle je velké plus minus jako člověk, ale tohle, to je trochu větší než člověk. Říká se tomu Leviathan, no div se. A tak trošku to zničilo všechno, co tomu stálo v cestě. Je to agresivní zvíře? Víš co, já myslím, že to je jedna z takových věcí, na které nepotřebuji odpověď. To je jako, umí pavouci plavat? Nechci to vědět. Nepotřebuju to vědět. Co ale vědět potřebuju, je co se sakra nachází uvnitř tady téhle budovy. Ale tohle bylo velice, velice, velice zajímavé, protože tady máme dveře. A co já dokážu? Dveře odemykat. Je to dobrý nápad? Nevím. Co můžu uvnitř takovéhle opuštěné budovy najít? No. To zjistíme za pár okamžiků. A najednou jsme měli odemčeno. Takže co se nachází? Holy shit, to jsou... What the fuck? Oh! Co to je? To jsou ti pavouci, o kterých jsem před chvilkou mluvil. Počkej, co to sakra práce je? Tohle je Security Spider. Wow, ale tady bude věcí. OK, mám nápad. Mám velký nápad. Doufám, že jsem nedostal žádný hit. Ne, nedostal. Takže Security pavouci. Vypadá to, že neumí střílet. A jedna věc je jasná, já je určitě nezabiju. Nicméně ten poklad uvnitř já bych strašně rád chtěl, to musí být něco úžasného. Takže, zapojíme ostatní, nepřátelé, velké... What? Oni to úplně krájí. Holy shit. V tuhle chvíli se nejsem jistý, kdo vyhrává a prohrává, ale myslím si, že já jsem ten, kdo prohrává, protože se na tohle musím koukat. OK, robopavouci jsou dead. Fine, otázník. Co z nich droplo? OK, skeleton muscle a nějaké iron platey, které jsou těžké jako prase. A tady tyhle elektrické komponenty jsou celkem těžké a ne až tak drahé. Oh shit, ještě jeden z nich se probral. OK, uvidíme, jestli moje trénování k něčemu bylo. Dostal jsem jeden hit. Oh my god, děláš si srandu? Seriózně? OK, s dovolením si tu hru načtu, tohle. Jsem rád, že jsme si tohle zkusili, OK, to bylo cool. Oni všichni stali z mrtvých, chápeš to? Dobře, jestli vstanete z mrtvých a budete tady, znamená to, že nebudete tam. Ne, vypadá to, že budete tady. Nemůžu vás otáhnout trošku dál?
Ne, vy prostě nechcete jít dál. Ok, tady je očividně linka, kde jste naprogramovaní, že dál už nemůžete jít. Takže tady dobrý, přátelské. Tady nepřátelské. Tady v pohodě a naprosto safe. Tady nepřátelé na život a na smrt. Myslím, že jsem dokonce dostal hit. Takže vzhledem k tomu, že tohle vypadá jakožto nějaké hnízdo a zvířat je tady spousta. Tak, výborně, to byla druhá vrstva nepřátel. Vypadá to, že jsou rebooting. Počkej, oni... Jak rebooting? Co jim musím odstranit, aby už nikdy z nich nestal? Moment. Že jim musel odmontovat ty svaly? Já se vám přiznám, v tuto chvíli jsem tady na tomto místě umřel vícekrát, než je mi příjemné připustit. Ale doufám, že to už jim zabrání se... Ok, jsou dead, vzali jsme jim svaly. Huh, nice. Díky, Yoshi, je to vlastně celé vaše zásluha. Ty vole, byl celý, to bude ok. No a teď se konečně můžeme podívat, co bylo teda tady uvnitř. Najdeme tam nějakou super technologii, která mi pomůže stát se ještě lepším ninjou. Nebo to nejlepší už jsem dávno našel. Halo? Jak to, že jsou tady what the fuck? Výborně, takže to bychom teda měli. Fantastický, všechny svaly mi dejte, děkuju. Co to je? Jde to po mně? Ne, děkuju moc krát, to jsem velmi rád. Cool, tak tyhle by teda měly být dead. Všichni by měli být mrtví, fajn. Víme teda, že nejsou poslední, kteří tady jsou. Takže vytáhneme ven snad i ten zbyteček. A nezbývá než čekat, než mi příroda pomůže. Protože reálně tyhle pavouci jsou absolutní devastátoři. Přírodo, co? No, výbor. Je to prostě, vole, jak... To byl jak Pac-Man to sežral. Kristovan, ti jsou silní. Nevadí, počkáme na další. Já mám času dost. Nicméně Jafar pořád zkoumá. Tak, že už by se někdo blížil? Ne, vypadá to, že tady tento pochod míří někam jinam, nevadí. Máme tady Leviatana, který se blíží, to nevím, jestli ho jako zvládneme natáhnout až sem. Co pak se stalo? Něco se tady aktivovalo? What the hell? Co to kurně je? Kdo je tohle? To jsou techantři. Dívej se na to, jak je to vypíná. To snad nemyslíš vážně. Tenhle týpek má atak 47 a defense 31. A vypl ho instantně. Hej, co to je tohleto? Nicméně, ne! Hej, a jak já k tomu přijdu? Jak já k tomu přijdu? Zdrhej, já jsem nevinně. Kurde, moje ruka, dívej, jak to tam plandá, no můj ty tondo. Ježíš, tak teďka budu... teďka budu fakt jak Naruto. Hoši, běžte to vyřešit, jestli tady vezním hilnou ruku, jo? Ale bachaj, to na mě neskočí zase. Hej, kavo, to je úplně stroj na zabíjení. Jsem rád, že jsem se za těmi kanibaly vydal, protože jako moje ruka z toho radost určitě teda nemá. Ale jakmile vyřešíme tady tyhle poslední pavoučky, no tak by to mělo být v pohodě. OK, jak je na tom ta moje ruka? Pořád vyuplandaná, ale léčí se. Oh my god, a je to tady. Titán, promiň, ne, Leviatan versus tady tohle. Koukej se na to, to má tolik životu. A stejně, tenhle cápek pořád žije, chápeš to? Co to je? Po kom to jde? Snad ne po mně, já jsem úplně nevinný. Děje se na to pořád. Hej, ty vole, dá tomu chvilku, tak si myslím, že by to možná... Můžeš už umřít? Kde je ten druhý? Já si teďka nejsem jistý, kde ten druhý zmizel, jestli už umřel nebo ne. V každém případě jeden tady tenhle pavouk. Versus Leviatan, který reálně on nejspíš umře. No co to je za zrůdu? OK, je dead. Rychle! Rychle mu sebrat jeho sval, ať už se neprobere. A možná můžeme sledovat tohle cápka, který teda jako asi neskončí moc dobře. By the way, ten poslední se tam vrátil. Hele, co si budeme nalhávat, všichni jsme za tady tenhle, za tohle otevření. OK, vypadá to, že jsme dobře. Zaplatili hodně, vypadá to, že jsme tady dobře. Když jdeme do dalšího patra? OK. OK, díky Leviatane. Nevím, kam si odešel, ale stálo to za to. Tak a teďka konečně se můžeme vrhnout do toho prohledávání. Takže co pak tady máme? Máme tady 16 String of Cats. Peníze. OK. Cats, to jsou jako, to je místní měna, my jsme si rozuměli. Ne, že to jsou kočky. Tady máme trezor, ale to je všechno otevřené. Poškozené knihy, armor plating, motor, hinge, grog, sake. Dobře. Ty vole, neříkej, že nic nebude. OK, OK. 10% šance na odemčení. No pojď. No pojď. To znamená, že tam něco bude. Ono to možná není 10% šance, ono to je možná větší šance, ale problém je v tom, že já nemám jednu ruku, která je aktuálně ve tvaru gumového medvídka. Takže to bude asi ono. Hele, když tak si naoperuju novou ruku. Už to mám skoro vrácené, takže by to mělo být v psychu. Seriózně, mi zajímalo, lockpicking teda 50, mám jako nějaký debuff na to, že... Kvůli tomu, že mám tu ruku zničenou?
Což jako za velmi málou chvilku zjistíme, protože aktuální šance na odemčení je teda 10% a já mám minus 1 na moji ruku. V momentě, kdy bude na nule, tak by se měla vrátit do poživatelné podoby. Ano, taky že jo, děje se na to, 36%. Takže to skutečně hraje roli. To je tak dobrá hra, ty vole, jak je to všechno tak strašně promakaný, není to cool? Hergot. Mezitím, by the way, hadejte, kdo trénuje. Teda, respektive, kdo tady tohle. Máme odemčeno? Fajn. Holy shit, Desert Saber. Cena 21 tisíc. Damage proti pavoukům, Bounogu, Skimrovi. Ty vole. Jakože cena tohle itemu je 21 tisíc, jo? Jen tak, aby jsme si rozuměli. To je teda dost dvostrý, páni a dámové. Máme tady Naginata, což je zbraň, která stojí 17 tisíc. Vezmu si. Komponenty a pak nějaké malé penízky. Dobře. A další bedna, no hla. Chainmail za 42 tisíc. Teďka se navíme o prodejní ceně, bavíme se o ceně. A to je Specialist Grade. O můj bože. Dark Leather. A tohle má stealth efekt, tohle tričko. No pryč s tímhle. Ty vole, no tak to je úplně legendární, co tady nacházím. Holy moly, počkej, já ještě jenom proklikám všechny ty bedny, abych teda si byl jistý, že tu fakt nic nezůstalo. Masterwork Grade. Hej, ty brďo. Tady prostě cokoliv otevřu, je prostě úplně neuvěřitelně drahé. Tady máme steel bary, to mě nezajímá. Něco schovaného, display stand, ale prázdný. Další Naginata. Respektive tohle je pole arm, to není ono. A další skříně, no ty vole, taky lootbox tahle základna. Oni tady vyráběli zbraně, očividně, to je jako, to je bez debat. Kdo? Si nejsem úplně jistý. Někdo. Kdy? Si taky nejsem jistý. Protože tohle je základna, která je teda úplně šíleně, šíleně stará. Ale teda jakože velice, velice drahá. Dobrá. Springbat, Masterwork, Crossbow. Ty brďo, no mé kuše. Všecko Masterwork class. No kdokoliv tady pracoval, tak teda tady dělal prokladě dobrou práci. Protože já jsem teďka vydělal tolik peněz, že si... To jsem měl doma, takového ptáčka, který vždycky pil. Že mám jako reálně, kdybych chtěl třeba prodat tady tuhle zbraň, tak OK, 21 tisíc, to bych možná našel obchodníka. Ale kdybych chtěl třeba najít tady tohle, aby to mělo nějakou hodnotu těch 42 tisíc a blízko, no tak to teda fakt jako nevím. A hlavně jsem úplně proklatě přetížený, no ty brďo. Jo, by the way, kdybyste to chtěli vylučit a podívat se tady taky, tak tady Lost Armory, to je zhruba v tomhle místě. Bože, tak to je husté místo. Skutečně neskutečné místo bych měl dodat. O, kruci. Tady je toho více. Tady je toho hodně více. Kniha. A pak další zamčené dveře. Ale ne, to bude potopené. Tam to přece nebude znova. Že ne? Jako já už na to nemám sloty. Moje postava je tak přetížená, že ani neplave. Já plavu pozadu, protože plavu tak pomalu, že to jde vlastně dozadu. Pak já si to uložím a otevřu to, co nejhoršího se může stát. OK, moje postava najednou dostala takové tušení, úplně nevěděla odkud, že tohle nebude to místo, kde chce zůstávat v pár posledních chvilkách svého života. Půjdeme prodat věci. Ale označili jsme si to na mapě, protože tady tahle Lost Armory, můj titando. Jsme jak tak koukám na tu moji pouť, tak mě to zavedlo ale opravdu hodně od mojí základny. Já jsem ani si neuvědomil, jak moc velký kus mapy jsme přešli. Takže tady město jménem Mrtvá kočka. To zní příjemně. To si myslím, že v tomhle hnusném počasí a s bolavou rukou bude přesně to místo, kam chci jít. No, jako město se jmenovalo sice Mrtvá kočka, ale spíše jsem si připadal, že tady chcípl pes. Počkej, to jsou kanibalové! Ježíš, tak se mi přece jenom našel! Ale já je teďka nemám jak porazit, já jsem úplně jako přetížený slabku takzvaně. Je, počkej, dívej, kdo to tady je? Tech Huntry, ha! Tak jo, jdeme! Já jsem k tomu přišel jako úplně slepý ghostly. Já jsem pak Zimmerman, ty vole. Do mě, hej, hej. Au, vole, zas do té levé ruky, děláš si srandu? On má útok 16, já nemám nejmenší šanci ho porazit. A hlavně, okej, okay, co je? Kruci, já jsem strašně přetížený. Tyž já nemůžu jít zahodit. Ty vole, rejdíme bandy, ty děláš si srandu? Teda respektive kanibaly, to je neuvěřitelný. Oni jsou všichni asi strašně rychlí. Tam, pane, já si myslím, že ten nápad na rejdnout bandity byl blbej. No tak jsem před něj vyházel úplně všechno, co jsem měl, ale stále je to příliš těžké. Bude muset zahodit jedno z těchto triček. Tohle stojí 7, tohle 7 a tohle 10, ach jo, ach jo. Teď už jsme schopni mu unést, teda utéct, ale stálo nás to tolik. Nicméně, co budeme dělat teď? Ok, chtěli jsme jít na bandity, blbej nápad, jo, blbej nápad, teda na bandity, na kanibaly, blbej nápad, velmi. Ale dobrou zprávou je, že to možná nějak uběhám. A třeba ještě slíznu smetánku nakonec, já vím.
Dívej se, kolik jich tady je! Ježiši Kriste, nemáme někdo nějakou bombu? Jak se jmenuje tenhle pitomec, který dostal dobrý nápad tady jít? Jmenuje se Hirotom, tak to jméno si zapamatujme, to už neuslyšíme moc dlouho. Počkej, ale Kanibal Grand Wizard, bounty 40 000. Kanibalové mají čaroděje? Ty vole. Ok, vysníkoval jsem to, super, můžeme se teda vrátit. Tyjo, ale moment, mám na... Kdybych tady pana čaroděje bonknul po hlavě, ježišmarja, pick-upneme ho. A vole, zdráme. Něco mi ukradlo čaroděje. Oh my god. No já nevěřím svým očím, to přece nemůže klapnout. Já jsem mi jojknul čaroděje. Počkej, ale on se probudí, ne? Ty vole, tak to je ale skvělý. Holy Nation, United Cities a Shack Kingdom. Okej. No dámy a pánové, já jsem kanibalům ukradl jejich čaroděje. To je teda věta, kterou jsem dneska nečekal, že vyslovím na hlas, leč děje se mnoho věcí. Dobrou zprávou je to, že když ho nesu a on je... Jo, on je pořád jak kdyby svázaný, on se nemůže... Okej, fajn. OK, tak teď to musíme teda zanést do nějaké z těch map. No tak to bude dlouhá cesta. Jako co vám budu říkat, cesta to vůbec nebyla snadná. Kanibalové byli úplně všude. Místy to bylo i celkem děsivé. Myslím tím hodně, hodně děsivé. A po spoustě ujetých kilometrů, a věřte mi, byly fakt ujeté. A pak konečně jsme se svým novým kamarádem konečně dorazili k civilizaci. Ale nebudu vám říkat, že se na mě blbě nekoukali, ok? Bylo to divný. A bylo to divný pro nás všechny, i toho kanibala. Promiňte. Čaroděje kanibala. A pak už jsme jenom zamířili do jejich hlavního sídla, které se ukázalo být větší, než jsem si myslel. Ok, spousta klecí, vypadá, že jsme tady správně, takže... Vítej, vypadá to, že jsi chytil enemy okrana, dej nám ho! Vem si ho, bratře! A co odměna? Bla bla bla. Nicméně, dámy a pánové, ukecal jsem ho 40 000 odměna a podívej se na čaroděje. Je tady! Kamo, ten týpek musí mít úplně ten nejhorší den na světě. A víš co? Já mu můžu ještě joinknout jeho vlastní věci. Já ho můžu okrást přímo o ty všechny věci, které měl u sebe, protože ne, že bych je nějak potřeboval. Ale já jen chci, děk mě bolí ruka, musel jsem tě nést přes celou poušť. No a toto je, dámy a pánové, konec. Nejenom, že jsme prozkoumali tajemné ruiny, našli spoustu bohatství, ale zároveň jsme tento proklatý svět udělali o něco krásnějším a zbavili se hlavního grand čaroděje všech kanibalů. Myslím si, že Assassin nedokáže udělat nic víc. Dámy a pánové, pokud se vám tohle crazy video líbilo, dejte mi vědět v komentářích, můj bože, já jsem se nasmál. A doufám, že vy taky. Díky moc krát za tuhle fantastickou podporu, kterou celá tahle série získává. Mějte se krásně a při hraní vašeho Kenchi hodně štěstí.